Téma jsme videa dalšího a jsem tady opětovně s Daskem. Ano. Tak. Zdravím. Hrajem hru Dobyvatel, což je... Jaká hra pro starý? Což je vědomostní hra, kde vám dávají otázky a vy odpovídáte na otázky. Pokud odpovíte správně... My máme oba dva úplně stejný. Já bych chtěl megametr. Já jsem to nestihl, nevadí. Každopádně je to vědomostní hra, která... prostě tam dávají otázky, pokud odpovíte správně, tak získáte nějakou svoji oblast v České republice, pokud odpovíte špatně, máte hovno. Tak to se nejsem myslí. A to typuju, ale tak okej. Jo, dobrý. Luxus. Tak já si tady vezmu Moravu. Hezký. Já si vezmu Luveta. Jižní Čechy. Kde se nacházelo Nejlepší těle... Tak to vůbec nevím. Jo, já vím, ale... Doufám, že to mám správně. Co jsi dal ty? Jo! Já jsem se jakože říkal, tak... To vyhrává. Dobývá. V kterém roce byl naložen TV. Když to, jak mám vědět? Já typu. Budu blíž. Ne! Jo! Jsem blíž. Teď to mám vědět, jsem se ani nenarodil v ten rok. Taky ne, tak jako. Tule. Druhé dobývání, víte? 170. Já to omylem 170. Já bych to vyhrál. Já to omylem 170. Tak moje krásné západní Čechy. Bitva. Tak teď útočíš. Děkuji. Aha. Tak to jsme pro naštěstí prohráli. Tak jako... Československo jako to už je dávno jako minulost. Tak mám vědět jak? Já už to vím. To typuju. My to nedáme. Musíme jít na vody. Tohle přistává je dobrá. Se hodilo. Počkej, to si neděláš srandu. Co jsou perly? To vím úplně přesně. Jo, obrovky, já jsem blbý. Já jsem to splet. Musíš vydat na body. Moje základna. Je to dobře. Jo. Já jsem viděl, že mám dá as, ale tak... Jako... Tak znova typu dej bych... Spíš bych dal jako nějakou oblast. Jakože... Král popu a to mám vědět jak. Jako Jackson. To vím přesně. No jo, 10 no. Aleluja. Dobře, nevadí, tohle to byla jistá hra taková rozehřívací. Láva a Kája, co to je? Aleluja, ještě ti zničím základnu. To je kdo nebo co je voska? To je úplně přesně.
No, nevadí. Samozřejmě tohle to bylo takový rozehřívací kolo a doufám, že se poučíš. Ano, o 200 bodů s přehledem. Okay. Tak, já založím zase to, ano. Jo. Rychle, rychle. Založí. Se rychle připojím. Počkej, uděláme to takhle. Je to dobrá hra, ne? Dej si oddělenou místnost. Tak jde oddělená. Tam pod tím. Jo. No? A teď by tam mělo být to moje zase. Tam... Jasný. Budeme 3, jo? Teď ještě počkáme na jednoho hráče. Jo, může být někomu jinému. Se k nám připojí, aspoň doufejme. Ne, to ne. Počkáme na nějakého týpka. Ano, asi ne, hraje s námi nějaký Liky Fiky 1008. No, tak je dobrý, tak to byl mít tým aspoň. Jo, jsi na různou pozici, no. Kolik kilometrů hluboko je po tobě vrak Titaniku? Já bych řekl 4000. To je moc. Aha, já jsem myslel metru. Já myslel metru. Aha. Já si tady opevním svoji Moravu hezky. Tak Liky Fiky. Bývání číslo 2. V jaké nadmořce? A to mám vědět jak? Nevím, to bude vědět on ze Zlína. Nám dává pěkně. Liky Fiky je samozřejmě velmi zkušený hráč. To můžete vědět určitě podle... Musím se snažit nějak upevnit, vím Prahu. OK. Středočeský kraj. V roce zemřel anglický spisovatel, básník Anglie. Já to typuju. Aleluja. To je dobrý. Už se nepovedlo. Z modelu. Jo, já musím ho obstavět. Kraj Vysočína. Kolik titulů ve Formule 1 získal? Já nevím. 1. Oh. Co to hráli oba dva? Damon Hill. Byl rychlejší, jasný. Damon Hill to neznám. Ale dáme mír proti němu. Jo, dám mír, ok. Takže to nás trochu převládá, tak koukám. Ano, trošičku. Já jsem opevněnej hlavně, to je hlavní. Bitva, on útočí první, za to, že ti bude na základu. A na mojí. On si tam dal základnu? On si tam dal věž, cože? Jak, jako... Ojojojoj. Kdo je Justin Bieber? Co to je model? A hrdou zpěváka tanečník. Zpěvák tanečník. To je jasán. To se mi líbí to. Jo. Ok, já mu tady zaútočím na jižní Čechy. To je Anaconda určitě. Určitě, já to vím. No jasný. To dáš? On to ví taky. To mám vědět já. 1900. Jo, jsem blíž. Aleluja. A pojďme a půjdeme mu na základnu, hej. Vem mu základnu. Základnu, jo. No, zkus mu na základnu vzít. Já si dám pevnost. Hej, jak jsi si dal? To sklikneš na svoji základnu.
To si takhle něco zeleného a tam máš postavit pevnost. Aha. Sherlocka Holmese. Aha. Pojeno. Tak to nevím. Tak, teď zase on. Ty útočíš. Zaútoč na něho věž. Jo. Na jeho základnu. Tak ten záložníka. Ano, to vím. Haleluja. Zkus 1500. To ne. Jo. První věště dole. Tak pojď. Co je lingvistika? Asi hra, ne? Možná doprava. Psychologie nebo jazykověda? Zkus jazykověda. Já jsem to věděl. Nevadí, aspoň má jednu věž dole. Dělej se mu základnu. Tak jo. To se měří sekunda. Čas, to je jasný. Zkusme třeba... Dal bych 1000. 30. To je málo. A já jsem si říkal. Můžete jít. Jo, to dám. Liky fiky 1008 nějak můžete. Tak tohle vážně nevím. Váčel z Maďary. Jindřich první bradatý, to je úplně jasný. Táčník. Dobře. Tak aspoň má jednu věc, no. Jo. Tady mohl útočit na nás. Na koho začne? Ty vogo, ať ne na mě. No, prosím vás, víc už ne. Po Evropě zkus. Ty vogo. Muslák jeden. Já jsem si tam měl dát tu věž. Měl no. Zkusme pojď znovu ty. základnu. Orlík. No a jo, vlastně. Díky fiky útočí, ať ne na mě. Na tebe. Ty šílenec. Zkus na jaře. Jo, to řekl pozdě. Jde do mě, ne? Já, na teď pěkně dá, já. Hoch, jeden. Tak to vyhrál. Nebo já to vezmu zpátky. To je tak... To je nějaký hodně... Já nemůžu vědět, ty vole. To je někdo starší dítě. Tak 50 let, ty. Ale může s náma hrát Segra. Protože ona má tam... No tak to je sice moc hezký, jenže on mi jde na základnu. Já nevím. Jeho osobní právník. Jo, osobní lékař. To vím, no. Dobře tedy. No ale asi chybu v této otázce. Je nějakou věšník. To se jmenovalo zaniklé povolání, které spadá. Kalasnictví určitě. Dobrý. Jo, aspoň nikdo, jo. Dělejte to, čemu na tom blbou základnu už. Ještě. Základnu, vemu základnu. Sport jsem si vybral. Sport, tam to jde vybrat. No jasně.
Jak to jde vybrat, já vůbec nevím. To prostě klikneš na něco a tam je takový zaměření. Zkus to na něj, na červený. A je tam takový zaměření, zaměřovátka a tam si vyber, co chceš mít. Ne, nejde. Jsi savec, ne? Ne, to bude brouk, nebo... Jo? Tak. Nevadí, díky Fiky vyhrál, myslím ale, že... Tak dobrý, tak dáme znova. Tak Tentokrát vytvářím já, jasný. Tak dáme ještě jednu hru, ok. A hoď tam sport. Oddělený. Ano, oddělený místnosti a hoď tam sport, jestli to nevím, jestli to půjde. Nebo mini turnaj můžem. Když ne, to ne. Pojď oddělenou místnost. Tak. Jak se dají soupeři dva? Ne, tam prostě hodíš toto, prostě tam. Další. Jo, jasný, už to mám. Hoď tam prostě jenom jako to, kdokoliv, já se tam připojím, že jo. Musíš tam dávat přímo mě. Jo, mám to. Takže to je oddělená. Jo, jsem tam. Takže jenom nějaký týpek. Proč je to dvakrát? Co? Ne, jo, je to jenom jedno, dobrý. Tady se hodně Jo. Kiknečka. Dobře tady. Kiknečka se vybrala Karlovarský kraj. Já si beru tohle. Já si beru Moravu, protože Morava je pes. Ahojte kluci. Budeme ignorovat, protože neboj si chceš, tak můžeš něco napsat. Já nemůžu nějak přetočet, já nevím, co s tím je. Vyberte oblast, jo. Ty tady země... tak to mám přesně. Jaký? Z Polska. A jo, vlastně Varšava. Já jsem si nevšiml. Warszawa. Hej, to je ta. To se mi, protože fotbal je k mému srdci blízký. Ty budeš na fotbal vidět, já zase hokej. Vezmu si Prahu. No okej. Já si právě se tady vezmu Moravský, ne, Zlínský kraj. A on jde ze zdola. Který oni vyrovali. To je jasný. Jo! S Tumenem ne, s Tumenem. A teď jezdí s Tumenem ne. No, ale ty už ne. To je krávěna. Ty kon začal. Nahlasit. Kiknečce to nějak nejde. Vem mu základní body, ok, tak ne. Kdo je držitelkou halového světového rekordu? To je určitě tato. Lisovská. Jak se opečí všichni? Já to chtěl dát, ale kámo, a pak jsem si rozmyslel. Dobře, Kiknečka vybírá jako první. Jdi mu jako si nahoru, jako na základu, ať můžeš mu zautočit na základu, jdi mu nahoru. Aha, ok. Tak já nedotknu. Tohle to bych měl vědět a myslím, že i vím. Španělský. Tak Jo. italský. Rossi, to je italský jméno. A tak. Já se hodím tadyhle. Který z těchto fotbalistů vždycky? Kdo? Kdo? Masopust nebo Panenka? Tak zkus masopust, já zdávám masopusta. Jo. Já jsem si říkal, no.
Když panenka nedostala, tak divný. Jaký zaměření? Já tady, jo, jenom u základny to mám. To bývá. Sedících diváků bylo čoce. Počkej, ale Jo, aha, já jsem to špatně pochopil otázku. kolik tisíc? To do nějaký milion. Já jsem špatně pochopil otázku, ale to nemůžu. Dobrý. Takže poklik o daných gemech. Já bych dal. Cože? No to. Jo, gemech! Zase tech. Já už to mám popletený. Ten se získal Slobodiska. To nevím, abych se přiznal. 2015. Takže teďkon to dostala. Tak to bych snad věděl, ne? Teď to je před chvílí. OK, tak. Bitva. Jestli si všiml, tak jsem to dal co nejdelší. Ona útočí na mě. Která tam dneska vyhrál Wimbledon za více 11. Tak bitva, ne? Ano. Chtěl jsem dát Šarapovo, ale já tenis moc nesleduju. 50, 60, 50. Jo! Dobře. 10 to je málo, to heavy sport, ne? Kýnečka nějaká. Hej, to počkej, já se k němu nějak potřebuji dostat, tak... Já si dám asi běž. Jo, takhle. Hej, co je to? Já to tam prostě dát nemůžu. Vzdušný útok. Jaká je narostnost jeden z nich? Asi estonské, ne? Ne, já bych dal... norské, nebo finské. Bjorn Dehli. Neznám. Počkej, řekni mi... Jak mám udělat ten? O, tam máš takový, na těch tvých zemích máš nakreslený, ale to musíš... Nemusím, hej, sorry. Já bych se jinak nikam nesel. Já jsem zkusit ten Budvar. Už je. Ty jsi chtěl útočit na mě, jo? No tak já se nikam nemůžu dostat, jo. Já musím přes to vejít. Vezmu. Takhle to jsem vyhrál. Jo, pak jde na základnu. Jestli to je teda ona. Kam mám zaútočit? Na červený, samozřejmě. Ale jak, když to nejde? Klikneš na ní. Tak to si přehnal. Tenisu. Já vůbec nevím, co je fotbal. Fotbal, jo? Vůbec nevím, co je fotbal. To je softball. Zpátky své území, jo? Baseball. Víš, tak já nemám jako kam útočit, jo? Jaký má? 10. 10. Jo, díky. To vím. Já nevím, kam mám útočit, protože na červený nemůžu, že jo, na něj. Já musím zaútočit na tebe, nikam jinam nemůžu prostě. Tak zaútoč na 200. Ne.
jdem na základnu, čo? Tak to nevím. Žádnou. Ty vole. Ty to bych ale věděl, jako. Vezmu si tu jestli to nevadí. Coloring. To mám vědět jak. Zakam dlouhá hra. Stovky jdi na její, jasný. Co za to moje? Ondřej Moravec. Biatlon. Ne, jo, ne, já nevím, jestli bych dal lyžík nebo biatlon. Biatlon. Jo. No nevím, co to je, ale ono běh na lyžích. Vůbec neví. Co jsem chtěla dát, no tak to je jasný, že je to žena. Šup je to presto. Nelson, ale to... Jo, tam byl i biatlon. Jasně, jak Co bože? Jo, tam byl i biatlon. Prostě ženská. Jo, tam byl i biatlon. No jo, no, žena, no, nemůže vědět. To je zho Zase? To já vím. Já nevím, já jakože to jako moc jako v opě nemám. Ale já jsem zase na hokej, no. Jele do toho. Tak se vezmu ještě, že bych si vzal tetu. Jo, vezmu si tetu. Jeden. Jak se dělalo piči, jo. Tak to jsi podělal, to jsi neměl. Já jsem... Hele. To mi fandí. To jsi dělal stranu, ne? Crosscheck, to je první v hokeji. Mega killer do toho. Jo, mega killer do toho. Jo! A tohle dělat neměl. Doufám, že to nebude otázka z ledního hokeje. Tak to golf já vůbec nesleduju. A jo, vlastně. To je jediný pravidlo, který vím. Tak to si taky přehnal, kámo. To jsi odsoudil k záhubě. Já nasedu skoky na lyžích. Tohle asi. Ty jeden nosák. Končíš. Týmu, jasný. Tohle byla poslední hra. A jo, tohle byla asi poslední hra. Zpátky betu. To jak mám vědět? Ve šupu. Tak to je jasný. Rugby. To je jasný. Jak mě chci zmát? Já jsem si dělal srandu, aby bylo jasno. Počkej, proč máš na sobě takovou tu... To je málo. Já jsem si to říkal. Tak jo. Vidíte, pravda vítězí. Samozřejmě vyhrál jsem úplně s velkým přehledem, že ano?
Jasně. Ano, samozřejmě. Takže já vám děkuji za zhlédnutí. Mějte se, ahoj. Tak, čau.